Ahoj, já jsem Viktor Nestrašil a jsem útočníkem klubu HC Slavia Praha. Cizinci mi říkají většinou Nesty kvůli bráchovi, ale většina lidí z týmu mi říká Viktore normálně. Největší úspěch pro mě asi, když jsem se dostal do národního týmu do 19 let, to jsem byl jako hodně nadšený. Ale stejně velký úspěch je to, že jsem se dostal vůbec sem do A týmu Slavie. Idol určitě na prvním místě můj brácha, protože to je člověk, který ho můžu sledovat dennodenně. Když už ne v Česku, tak aspoň na internetu, na nějakých highlightech, ale jinak další oblíbený je třeba Patrik Kane, líbí se mi jeho hra hodně. V HC Slavia Praha, protože jsem tady vyrůstal, hraju tady od malička, takže určitě Slavie. Dřív jsem chodíval na stadion jako první, teď už kvůli škole na to není většinou čas, protože se snažím taky studovat, ale to byl asi největší rituál. Teď se snažím prostě soustředit tak půl hoďky před zápasem na můj výkon a to je snad jediný, co dělám. Rodiče mi říkali, že jsem chtěl být popelářem nebo kominíkem, ale doufám, že se to nepovede.